Tak přichází výprava jeskyňářská. Objevili jsme jeden z posledních závrtů v ostrově. Tak uvidíme, jestli se nám povede sestoupit. Tady je generace nastupující. Příprava jeskyňářů. Oblíkání. Oblíkání. A co nevidět, jdeme do akce. Tady závrt. Pod ním je trhlina. No, to je přes hrudník. Já nedám přes hrudník. Poslední pokus. Ne, přes hrudník to nejde. Já mám velký hrudník. Mám jako rozložený. Byl to poslední. Nic, jdeme jinak. No, ty jsi tam blbě. Musíš být takhle. Jak to vypadá? Tohle neprojdeš, viď už. Tohle projdu. To bych tě musel pustit tam, ale to asi nelejzn. Teď. Tak tady s Hinkem jdeme na Ulfův sklep. Je to jeskyně, kde má Ulf uložený zásoby. My si tady děláme záchranu s vanem, kdyby tady... Nám tady vadí taková boule, kdyby jsme se začali dusit, protože to klouzá přes hrudní, aby jsme se mohli vytáhnout pomocí lana. Ještě tam hodíme takhle kládu, protože ten to měl vymyšlený, že když tam lezou dospělí, tak se ta trhlina zužuje do Včka a ten velký chlap se tam dusí. Tak to máme vymyšlený takhle, že o trošku jako i stupíně. Tak, ještě něco řekne Hinek. Ufovi. Uf je o 20 cm hubnější než třeba já. Uf může být minimálně až sem pocať. Nějaký skřítkové malý můžou být až sem pocať. Dospělí už jsou pocať. Tak, to by stačilo. A jdem se připravit na sestup. To je všechno. Já přijížděl hrudník tady nejstaršímu škucenému jeskynářovi, sjížděl mu tam hrudník, tak proto se začal dusit, ale naštěstí jsme mu podali lano, tak se ještě párka. Zatím to zkouším přes ten hrudník, Hinečku teď potichu, jo, už, ať se tady soustředíme. Musíme být ticho, aby se soustředili. Tak, až potom zase další to. Dobrý, jdu se soustředit na sestup. Pokračování, vypadá to, že hrudník je dobrý. Trošku se odřu, ale musím takhle nohama do podélní trhliny. A zajíždím dovnitř, je to dobrý? Tam je velký pavouk. Dejchám. Tam je velký pavouk. A teďka ty mám podat tašku? Je to makačka, uf. Yeah.
Jde další jeskyňář Hindia do Ulfíčka. Ulfův sklep. Tak můžeme. Opatrně. Spouštíme. Tak. Je tady. Klidu, otoč se na mě. Ukaž se mi. Už je tady. Už na mě svítí. Hindia. Jdeme dál s knihou. A jdeme dál s knihou a založíme Ulfa. Ještě dál, Hindia. To jinak už nejde. Pak ne? Ne, tam už mám východ ze spíně. Tak, dobře. Tady papoušek, tady leze. A není velké, je malé. Tak, já ti zaberu, můžeš. Šup nahoru. Přeskoč tu mušnu. Nebo dolů jde. Dobrý, můžeš. Upatrně, stoupni si tam. Vycháš, dobrý. Tak, počkej na mě. Já se odsud vydrápu. Já si zatím mám lano. Můžu si vzít lano zatím. Můžeš. Mamče ti tam poupíchne. Nepíchnu. Tak. Hezký. Upatrně, bacha na kolena. Tam si stoupni, ano. Tam máš stup. Bezvadný. To venku. Ještě já. Jdi. Máš to, ano. Jdi pryč. Já mu pomáhám, ano. Mo? Vytáhne uzlej. Teď já jsem kokony vápnice, to mám vás, teda. Teď kokony moc velký nebyly, na to je velká ona. No pro Ulfa je to dobrý, pro Henkáky dobrý, pro mě S4, ne. Je to docela mela. Ne, kdyby tady nebyly ty dřeva, tak to Bčko prostě člověka svírá, teď jsem tady pořád, Tak možná, pozor na foťák. Tak. Pro Ulfa je to nejlepší. Ty vlasy. Já nevím, jak jsem se sem dostal. Musím si odechnout. Tady je zápis do knihy. A dáváme Ulfovi tady knížku. S obrázkama. S obrázkama. Jak to maloval jeskyňář, jak je krásně vymalovaný. Pro Ulfa.